Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Schanovu divadla Archa nebo televizních obrazovek. A teď poprosím tady Davida Gránskýho a našeho Davida, aby vám ještě zaspívali. Prosím, pánové. Láska prý je jako sklípek, kde vysedávám sám a kde z kamenného čbánku mladé víno nalévám. Proč mám se trápit žízní, to je láska, příteli, a jestli ne, tak jsme se zmýlili. Láska prý je jako okno, otevřené do kořán, a tak láká mě ten výhled, jako by byl zakázán. Ač vím, že trpím závratí, to je lásky manifest, a jestli ne, tak musel jsem se splést. A nejsi sám, kdo tolikrát se v lásce pomýlil. A jaký to má smysl, a jaký to má cíl, když někdo říká nádherná, tak já mu uvěřím. A když ji říká nevěrná, tak neví, co já vím. Láska prý je jako moře, když se bouři utiší. Každý z nás je vážně přesvědčen, že on to vyřeší. Pak se nová bouře přižene, to je láska, příteli. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. Když někdo říká nádherná, tak já mu uvěřím. A když ji říká nevěrná, tak neví, co já vím. Láska prý je jako moře, když se bouři utiší. Každý z nás je vážně přesvědčen, že on to vyřeší. Pak se nová bouře přižene, to je láska, příteli. A jestli ne, tak jsme se zmýlili.